poměr žen a mužů ve společnosti je tak zhruba 50-50 a poměr žen v politice, v rozhodovacích funkcích, ve státní správě, ve vědeckých funkcích je neodpovídající tomuto složení. V parlamentu České republiky je 80% mužů. Vy si skutečně myslíte, že v naší většinové společnosti je jenom 20% žen, které by byly schopné tyto funkce vykonávat. Ne, a tak to je už po celou dobu fungování parlamentu. Ta situace se nezlepšuje. Takže já si myslím, že tohle to ukazuje jednoznačně, že nějaký nástroj by byl více než vítaný. A myslím si, že by to velmi proměnilo i politickou kulturu.